výkladními potřebami, ale to už jsou vlastně tisky, digitálně upravené tisky, znamená ta kresba byla naskenovaná a v počítači upravovaná především barevně. Takže to je Adolf Lachmann. Ty jeho práce vy můžete znát, on dělá takové plakáty, takže docela známý autor, který samozřejmě vystudoval malbu, takže on má vždycky taky velmi zručný. Největší problém, když tyhle jeho věci cestovaly, tak byl problém s tady s tohle práci Pérák. Nikdo se nevěděl, jak to mohl přeložit. Takže to je taková ta hlavní postava toho komiksu, tak Pérák nám dal teda problém, jak to vysvětlit, co to vlastně je. Tady potom nade mnou jsou práce v šest pracích Josefa Wolfa. Josef Wolf je autor, který patří do té komiksovosti v Unii. On připravil za svůj život připravil zatím jeden jediný komiks, jehož název je krásný, poetický. Poprosím Veroniku, jestli mě ten komiks mohla donést, děkuju. A vlastně tím, že vytvořil jenom jeden jediný komiks, tak spíš je to tady přenesení té komiksové estetiky do malby a do kresby, v tomhle případě tedy do malby. Jsou to typické jeho postavičky, různý sloní, chobot, tady tam můžete vidět, potom velmi často zbraně, takové hodně depresivní, melancholicko-depresivní motivy. Typické pro Wolfa, Josefa Wolfa, který patří mezi už etablované české umělce střední generace. Měl samostatnou výstavu v Londýně. Jeho práce jsou poměrně velmi drahé. Byste měli představu, je na tohle ten papír, na tom je akrylová malba, taky na tenhle papír byste si mohli koupit za 25 000 korun. Jeho ceny jsou ještě pak zmíní, my tam máme další jeho práce, ty jsou ještě dražší. Papír je vždycky levnější než vlastně olej, to je klasika, to znáte. Prostě když je to pláto, tak je to vždycky dražší. Tady mám ten komiks, který on vydal, chtěl bych sbírat kousky tvého srdce, až ti jednou pro někoho pukne. To je krásný, poetický název, ale když to rozebereme, tak je to úplně vidět ten jeho přístup. Chtěl bych sbírat kousky tvého srdce, až ti jednou pro někoho jiného pukne, ne pro mě. To je prostě jeho ta deprese, kterou on, řekněme, nějak trpí. Josef Wolf vyrůstal vlastně na sídlišti, co je tady v Praze, hodně ho to ovlivnilo, projevilo se to pak ty další malba, které máme v zadní místnosti. Když si prohlédnete tenhle komiks, jinak všechny ty komiksy jsou v prodeji, můžete si je zakoupit a být černobílý. Takže pokud máte doma malé děti, tak je určitě vhodný, aby si ho ilustrovali. Tak tam přesně uvidíte ty figurky, které tady máme vybrané, to znamená toho slona, nějaké ty zvířátka a podobně. Ty zvířátka jsou vlastně lidi, oni mají lidské figurální motivy na sobě, takže to jsou takové zvířátka lidi. A tenhle ten cyklus vlastně je vybraný z celkem 20 jeho maleb, takže to soubor 20 maleb, z kterých jsme vybrali těchto 6. Co se týče té technické stránky, tak typické je pro nás takovéto stékání barev, které můžete vidět na tom horním levém obraze. Teďka se blížíme k Helujeriem a já se docela bojím, abych o něm mluvila jako historička umění. Mělo tady má, ale začnu a Karel mě bude doplňovat, tak já pod zapnou. Takže tady tahle celá stěna je věnovaná Helujeriem, který je tady tady se mnou. Tyhle práce úplně vlevo, náboženská témata vznikla, ještě když Karel byl na Akademii výtvarných umění a tady je malby u začínal jsem u Antonína Stříčka a pak jsem přišel k Polvičtajně. Děkuji. A aspoň se já vím, tak měl období, kdy vlastně ty náboženská témata byly velmi blízká, kdy se vypořádává s otázkou víry, křesťanství a podobně. Takže proto tady na tom prvním obrázku, když se na to podíváte, můžete vidět svatého Františka z Assisi. Poznáte ho jednoduše. Má typický františkánský šát, františkánskou sutanu a potom tady nahoře je dokonce vyholená tonzura. Jenomže ten františkán má ruce zbraně. Vidíte, že střílí tady na ty démony. A vy, kteří možná znáte, vyhání ďáblů z Areca, vlastně když je pravda díla Františka zase si, tak tohle je docela známý motiv, jenomže on je nevyhání modlitbami, on je vyhání tady těmi zbraněmi nebo tady tím samopolem. A na pozadí jde vidět vlastně různé běžáky, možná tady jsou i dvojčata, jestli se nemýlím, které v roce 2001 byly tady zničené. A potom ještě tady ty věže mě aspoň osobně připomínají trošku siluetu Prahy. Je to jeho záměr, nebo to není ten záměr?
Je to vlastně taková kombinace něco mezi New Yorkem a evropským městem. Takže to kombinace mezi New Yorkem a evropským městem. Tak to jsem ráda, jsem se nemýlila. Jinak tady je úplně ten jednohořící věžák, panelák. No ale co je tady krásný? Tady je vlastně krásný to, že je to prostě aluze na typické středověké umění. Protože když se podíváte na to pozadí, tak to pozadí to je zlaté. Není tam žádný pokus o perspektivu. To typické zlaté pozadí, co můžete vidět na středověkých obrazech, předtím ještě než se začíná vytvářet perspektiva, tedy ještě v období, řekněme, 11. 12. století, tedy kdy převládá románsko nebo raně gotický sloh. Takže to je tady ten první obraz z roku 2002 Démoni z Arence. Jenom takový detail. Vlastně na jednu stranu to vychází vlastně jako reakce na náboženská témata a zároveň je to vlastně z období, kdy jsem byl na Akademii výtvarných umění, tak nějak jsem se vlastně vypořádával i z historií malby a výtvarného umění vůbec, takže jsem nějak reagoval na obrazy z historie, které by byly nějak blízké a vlastně ty náboženské motivy jsou historie malby hodně zastoupené, takže vlastně to jsou jako takové dvě polohy, ze kterých se vychází. A ještě tady k tomu Františkovi, to je podle fresky od Giotta a když se podíváte na tu původní fresku, tak tam je zobrazeno v podstatě středověké italské město, ale takovým způsobem, že ty středověké budovy vypadají jako mrakodrapy, takže zase takový posun od toho původního námětu to není. To má Karel určitě pravdu, to jsou právě ti raní gotičtí nebo rozi gotičtí mistři, především italští. A když jste někdo třeba byl v Itálii, v městě San Gimignano, tak tam jsou takové věže doubrany, které vypadají jako ta prvná věž a vypadají vlastně jako dneska paneláky, že to jsou domy ze 13. 14. století, kde žila vyšší šlechta. Takže to, co to vlastně, když maloval tyhle věci, tak to maloval ze své vlastní zkušenosti. To ne, že by si vymýšlela tehdy, to opravdu v těchto takových podobných vysokých věžácích žila prostě celá ta šlechtická aristokratická rodina. Tak a potom další obraz tohoto období, tedy z toho roku 2002, je Second Service, máme to taky napsané, a to je zase aluze na klasické ikonografické téma zvěstování paní Marie. A jste všichni poznali, že tady vlevo je archanděl Gabriel, který tedy zvěstuje paní Marie, která je tady vpravo, že počne syna a dá mu jméno Ježíš, když parafrázuju ty biblické verše. Jenomže on to neříká tak, že by pana Marie ho klečela, ale jsou si oba dva rovní, což je důležité, a hrají spolu tenis a on to vlastně takhle sděluje. Je docelácky fascinuje to pozadí, to je taková divoká duš skoro, nebo divoká, opravdu až africká zeleně, tím, že do Izraela často jezdím, tak vím, že takové zeleně tam moc není, takže se Karla na to zeptám, proč tam máme takové divoké houští vzory. Ještě v té kompozici, to je vlastně až na ty rakety a tenisový kurt je předzatá. Vlastně to je obraz od Fra Angelika a to pozetí vegetací vlastně vychází taky z italské gotiky a renesance, takže vlastně tam vidíte, co křiče a i styl malby stromů v italské malbě jsem se tam snažil nějak zachytit, akorát jsem to zalesnil trošku víc, než bylo v originále. Takže děkuji, že máme vysvětlení, proč to vzadu nevypadá jako nějaká poušť, ale opravdu je to tady vliv, už to tady vidím, takové vysoké, dívejte, takové vysoké, teď si přišel, typické právě pro italské nebo středomorské prostředí. Takže to jsou ty dvě náboženská témata, která jsem na tu výstavu vybrala z toho důvodu, že tady jde krásně vidět převedení tedy té komiksové estetiky do malby, jsou tam bubliny, je tam výrazná barevnost, určitá zkratka a prostě je to jakási sekvence, jakýsi jenom malá část nějakého dalšího příběhu, ale přesto ten příběh je nám jasný právě díky tomu, že tam přijde tahle krátká sekvence, prostě tenhle krátký záběr je vybraný tak, aby prostě vypovídala i o tom začátku, tak o tom konci. Což je určitý princip komiksu. Tak a tady máme další čtyři práce od Karla Jiryho, Hrdinové naší doby. To jsou práce z roku, když starší je, pokud se nemýlím, tahle
ta práce v roku 2005, která se jmenuje Námořní, a potom ty práce vpravo jsou z roku 2008-2009. Hrdinové naší doby, zeptal se Karla, jestli by o tom něco mohl říct, protože ti hrdinové to nejsou obyčejní lidé, které můžeme potkat na ulici, ale je to admirál, je to námořník, je to plavčík, je to pilot, a zase takových po ulicích moc nechodí, ale tam je pohled to něco jiného. Já mám vždycky rád, když k obrazu se nemusí moc mluvit a vysvětlovat a stačí v podstatě jenom naznačit a divák si ostatní domyslí, ale tato série vznikla asi prvních, myslím, 12 nebo 13 obrazů bylo součástí plné práce a v tom roku 2005 občas namaluju další portrét do této série. A proč hrdinové naší doby? Protože to, co tvoří naši současnost, není jenom to, co máme kolem sebe, je kontaktelné a vlastně lidi, se kterými se stýkáme, ale současně komiksoví hrdinové, televizní a filmoví nebo hrdinové z počítačových her jsou stejně zásadní pro současnost a možná, že spoustu lidí ovlivňují daleko víc než živí lidé, tak jsem vlastně vybral takovou kombinaci něco mezi živými lidmi a takovými fantastickými bytostmi, které by mohly být třeba v nějaké počítačové hře nebo v komiksu a tak. Takže to je to vlastně něco, co je podle mě pro dnešní dobu nějak kritické. Ještě prozradím, že když jsem vystala jednou výstavu, která se jmenuje Zrcadlení současný český autoportrét, tak jsem Karla oslovila, aby měla svoje autoportréty. Karla přemýšlel, možná nedobré věděl, a pak se nakonec rozhodl, že mi dá z téhle série, to je asi 12-dílný soubor, tak mi dá další 4 obrazy, které tady samozřejmě nevystavujeme, to jsou jiné na výstavě, ale chci říct, že tyhle všechny obrazy, vlastně ty hrdiny, můžeme číst také jakési jeho autoportréty, jakési alter ego, nejenom jeho, ale třeba jeho blízkých přátel. Takže to jsou tedy hrdinové. Teď bych vás poprosila, abychom se přemístili do další místnosti, jinak ještě vám ukážu katalog, který teďka nedávno vyšel. Je to po katalogu, kde jsou poslední díla Karla Jerryho, a když tak případně si můžete zakoupit. Tak přemístíme se do další místnosti, prosím.